Se zvířaty v zoologických zahradách se občas maluje. Je to hlavně proto, aby se jim poskytlo rozptýlení, je to součást enrichmentu. Pokud jde o malování šanty, tak vlastně na začátku byl nápad zkusit to s našimi slony a šanty jako umělkyně, která za sebou měla v dětství už i kariéru hereckou, tak se ukázala jako nejvhodnější z těch našich slonů. Je z mého pohledu učenlivé zvíře, které za žvanec jakéhokoliv krmení udělá téměř cokoliv. Šanty byla velice ráda, když malovala. Šanty to baví. Někdy, když jsme ze začátku malovali, tak jsem byla víc barevná já než celé plátno. Veronika Štruplová s ní před 2 lety vlastně téměř začala malovat a výsledkem je tedy tato prodejní výstava. V okamžiku, kdy zoo publikovala na Facebooku tu fotku, obrázku, tak něco ve mně řeklo, to je úžasný. Takže já to považuji za úžasný. Co k tomu víc říct? My samozřejmě jednak chceme upozornit na zoologickou zahradu, na naše slony, na to, jak jsou to fascinující zvířata, ale současně je cílem také získat prostředky na nákup ultrazvuku vyšetřovacího přístroje veterinárního pro sloní zoologickou zahradu v Pinavale na Srí Lance.